Hledáte kompletně zrekonstruovaný byt? Hledáte prostory pro své věci? Nabízí vám 24metrový sklep a výborný byt, který můžete rovnou užívat. Dobrý den, jmenuji se Ilona Černá a jsem realitní makléřkou ze společnosti Remax Highway Kolín. Ráda bych vám představila nemovitost, která se nachází v této lokalitě. Pojďte se mnou podívat. Jedná se o prosvětlený byt, který je dispozičně řešen 3+1. O velikosti 67 metrů čtvereční se zasklenou loďí a 24metrovým sklepem. Orientace místností je na severní a jihozápadní stranu. Majitel tento byt nechal kompletně zrekonstruovat před 5 lety, takzvaně od elektřiny, odpadu až po omítky. Nechal zateplit sádrokartonem jihozápadní stranu v obývací místnosti, tudíž úspora tepla v zimním období přijde vhod. Obývací stěna s komodou, vestavěné skříně na míru. Doslova stačí položit tašky a můžete bydlet. Cena zahrne kompletně vybavený byt s právním servisem, včetně vkladu do katastru nemovitostí. Tato lokalita, sídliště v Kolíně, je vhodná pro rodiny s dětmi. V blízkosti naleznete hřiště, obchody, školky a školy, nemocnici a městskou hromadnou dopravu. Nedaleko je také místní vodárna a údolí s rybníkem, kde jsou příjemné procházky v jakémkoliv ročním období. Pokud vás tato nabídka zaujala, kontaktujte mě na níže uvedeném telefonním čísle. Těším se na vás.